to je Baymark novým sevedlem. Ty plus jedna, se tady vytočíte. Tak to no. Pokud tam něco. Už se couvám. Nestane se tady moc. Kde to? Od něj stane vyset. No, vystává, vyset, vystává, vyset. Dobrý. Ale mě tam nezajede někam do krmu. Pěkně poškrábaná, no to nevadí, dobrý. Nemáš kůd na to, to je taky... Že se škráblé, ovladně. Jde se posedět už, jo, zahradní nábytek. Jedna jediná. Ale jaký je to? To je možná. Tak jdem na to, hele. Je pod tam do kde. Pak jde, tak to ano. Tak hele, a já teď se možná, kdyby si mohl tohle to roztáhnout. K tomu jo. Někde, abyste se mohli u toho vyfotit. No tak natáčím. A to 7 metrů krát jo. Metr. Na metr. No jestli tady, ale když se chceme chodit, takhle tam chtěla, jde? Ne, nebudu šlát na tom. Ne, co to je? Tak to, co dělalo Máňa, tam si je napsáno Máňa, nesvídám na prejvo. Já je půjčím vladěnce. O, přijde, pojď na to. Budete si malovat na tom. A píšete moje milá Máňa. To jich pomaluje celou Maringo. Tak by se ne, tam, to se to nejde. A nechci. To chcípnul brabec tu basi. Ne, babka v kapce běl. A teď se můžou chlapi začít přemýkat. Běl se babce v kapce. Ne, babka v kapce běl. Běl se babce v kapce chcí. Hezký.
Tak Máňa, kdo namaluje Máňa? Ještě rozkraj. Nemáš chuť na sladkou tu čokoládu? Jak oni to jmenují už špatnou? Tak to klidně rozdejte. A je to. Já si dám do košíčku ještě to. Aha. To jsou škvarkový ty. Je to tu. Taky. Aha. No, ale já bych to tam na to. Pěrový godhá. Tak, prosím. Moment. Já jsem čurala z křivokládu.